Co je to Downův syndrom? Všichni jsme se narodili z buňky, která je součástí našeho těla. Je velmi malinká a můžeme ji vidět pouze mikroskopem. Uvnitř drobných buněk žijí chromozomy, které jsou ještě menší. Chromozomy jsou zodpovědné za naše vlastnosti, jako za náš typ vlasů, barvu očí, ať už jsme chlapci nebo dívky, prostě všechny ty věci, se kterými se narodíme a už je nemůžeme změnit. Celkově máme 46 chromozomů, 23 od naší maminky a 23 od našeho tatínka. Ale někdy je tu jeden chromozom navíc. Potom se dítě narodí s 47 chromozomy a tento stav se nazývá Downův syndrom. Lékaři nevědí, proč se to stane. Je to prostě tak a nelze to změnit. Na světě se každý rok narodí více než 3000 dětí s Downovým syndromem a stejně jako vy jsou součástí rodiny, mají sourozence, prarodiče, rodiče, tety, strýce a oni mohou také dělat to samé, jako my, chodí do školy, na večírky, do parku, sportovat a mají přátele a až vyrostou, mohou mít také práci a mohou žít velmi šťastný život. Downův syndrom není nemoc. Je to něco, s čím jsme se narodili. A nemůžeme si vybrat, jestli chceme mít Downův syndrom. Jako si prostě nemůžeme vybrat barvu očí nebo typ vlasů. Lidé s Downovým syndromem jsou stejní jako my ostatní. Rozdíl je v tom, že potřebují více naší pomoci, protože někdy špatně slyší nebo třeba špatně mluví a proto potřebují třeba ve škole další pomoc. Pokud máte přítele s Downovým syndromem, buďte na něho laskaví. Pomozte mu například při rozhovoru. Podívejte se mu do očí a dejte mu čas na odpověď. Buďte jeho přítelem. Chovejte se k němu s respektem a motivujte ho, aby dělal věci sám. Nezapomeňte, že lidé s Downovým syndromem se učí pomalu, ale mohou dělat totéž jako vy. Když pomáháte svému příteli s Downovým syndromem, a tak dáváte příklad všem ostatním. A pokud nevíte, jak se chovat, zeptejte se učitele nebo dospělého a pamatujte si, všichni čas od času potřebujeme pomoc.